Ahoj, se vám hlásí Dr. Z a tentokrát s novou, no, staronovou hrou, která se jmenuje Dorf Romantik. Hra, která právě vychází z předběžného přístupu. A my už jsme se na ní dívali kdysi, na tuhle hru, když byla v předběžném přístupu. Taková relaxační puzzle hra, kdy si stavíte krajinu, takovou krajinu složenou z města, lesů a polí a řeka, jezer a tratí železničních. A tahle hra je taková hezká, pohodová, klidná. Právě, jak jsem říkal, vychází, je v akci za 9 euro, normálně stojí 13 euro, takže solidní cenovka za tuhle hru, kde vy s ní strávíte poměrně, si myslím, dost času. Já tady potřebuji položit políčko s městem, s baráčkama. Mám já tady nějak, hele, já tady mám úkol, ne, to jsou té trati, čtyři trati. Co já mám vůbec za úkoly tady? Jedno políčko dát, tři a více trati, čtyři trati přesně. A tady musím dát stromy, no tak to tady asi nedáme. No nic, to asi přibereme to sem. Pravděpodobně, nebo tady tohle to městečko zvětšíme, jo, to bude lepší, takhle to dáme, aby to bylo furt spojený, tak jasně. Heleme se, 31 plus vody, to bychom tady měli mít nějakou vodu, ne? Hele, 6 plus, to je krásný. Kam to napojíme? Vodní mlýn, ten se za to ještě neměl. Tady bychom to mohli napojit, protože tady se to pak spojí s těma políčkama. To je super. No, tak tohle je Dorf Romantik. Dorf Romantik, taková fakt jako relaxační hudba. Krásná krajinka, městečko, stavíte si, máte tady nějaký políčka, děláte si železnice. Kam to dáme tohle? Sem, to se hodí. To je paráda. A získáváte body. Získáváte body, získáváte, odemykáte různý jako další nějaký postupy. Tady zvětšit oceány, tady máme landscaper, dát celkem 3000 políček a tak dále, tak dále. Tím odebíráte achievementy. Tady máme úkoly, plníme, že jo, kolik lesa máme dát, kolik máme dát vody, kolik máme dát železnice a i město tady je a tak dále, je toho tady fakt spousta. Jo, počkej, já potřebuji 7 přesně, do prčíza, tady nemám žádnou další železnici, kam bych to mohl dát. Já musím založit novou. Sakra. Musíme založit někde nějakou novou železnici. Jinak jsme v háji. Bychom mohli teoreticky založit tady a pak to případně spojit, kdybych potřeboval nějakou velkou železnici. Tak, no. Ale co přibylo v Dorf Romantiku nového? No, nového přibylo docela dost, kromě toho, že se tady relativně hezky proměnilo to nastavení, nebo změnilo. Je tady opravdu bohatá nabídka nastavení všemožného. Nevím teda, proč mám tohle rozlišení, když maximálně mám Full HD, ale budíš. A je tady opravdu všechno, co potřebujete. Na takovouhle malou hru, kde toho fakt moc nepotřebujete, tak zde máte plný výběr. Paráda, žádná výtka asi tady v tomhle ohledu. Možná stíny, kdyby šly nastavit, ale oni tady stíny asi nejsou. Stíny většinou dělají problém s optimalizací. Každopádně, co přibylo hlavně, jsou nové herní módy. Kromě tutoriálu, který vás naučí, jak hrát, ale ten už myslím, že byl kdysi dostupný. Ty si nejsi jistý? To bych kecal. Každopádně, je tady Classic mod, to je to, co hrajeme běžně. Hlavně tu přibyly ale hry, save games, uložené hry, uložené pozice, kdy si můžete ukládat jednotlivé pozice a můžete tak mít rozehráno víc her najednou, což je super, bylo možné mít jenom jednu snad, že jo. A s tím, jak přibyly herní mody, tak je to taky potřeba, v každém herním modu můžete ukládat víc těch pozic. Kromě klasického, kdy to je vlastně tohlensto, stavíme, máme nějakých x prostě políček, který rozmisťujeme, máme jich teďka už jenom 18, když splním nějaký úkol tady, třeba dám dvě a více železnic, tak mi přibudou zase nějaký políčka. Tak kromě tohle klasického modu přibyl i kreativní mod, takže mod, kde si můžete dělat v podstatě co chcete. Můžete si tu krajinu přizpůsobovat podle svých představ, přesně tak, jak se vám líbí, jak vám vyhovuje a ty políčka, které se vám navízejí, které jsou blbý a nehodí se vám, tak je můžete prostě
jednoduše vyhodit a používat jenom ty, které se vám hodí. Takže bez jakýkoliv zábran si můžete hezky tady budovat a stavět. Pak je tady quick mod, to je jaký rychlej režim. Zkusíme dát quick mod, já nevím úplně přesně, co to udělá. Máme jenom 25 políček, to je fakt rychlovka, hele. Dáme tady nějakou vodu, jedna voda, druhá voda, tady dáme třetí vodu a bum, a přibylo mi další políčka. Tady máme nějaký les, tak ho dáme třeba takhle další. Propojíme ho, já nemusím propojovat, já můžu dát takhle. Tady bychom mohli dát takhle jezírko, jasně, boom, další, máme 34, další sem, tyjo, samá voda, to nevím, jestli mám štěstí, anebo je to opravdu takhle, to můžeme dát takhle, jasný, takhle, nebo jestli to je takhle jako zamýšleno, ty lidičky, já nevím, jestli tam úplně nechtějí dávat ty domečky, jak je dáme sem, tady můžeme dát tohle, tady bude taková točna, nebo si někde vytvoříme políčka, můžeme si někde vytvořit políčka, tady si můžeme vytvořit nějaký políčka, tak jo, to dáme sem, no a takhle prostě jedete a plus vám to tady zase počítá umístěný políčka, takže quick mod, taková asi rychlovka, docela dobrý, automaticky to uloží tu vaši rozehranou hru, paráda, pak je tady hard mod, hrajte složitější nebo těžší verzi Dorf Romantiku, na těžkou obtížnost, méně úkolů, jako vyšší obtížnost, nebo ta křivka, strmější křivka obtížnosti a komplexnější políčka. No, tak to rozhodně nebude tak super duper easy, jak jsme měli teďka s tím quick modem. To můžeme dát třeba semhlec. Můžeme dát semhlec. A tebe dáme třeba semhlec. Tak, takhle, aby jsme se rozšířili hezky. A pum. Tak, OK, hard mod. Asi ty polička budou fakt komplikovanější, bude to těžší, trošku náročnější na bednu, takže... No, to je taky dobrý pro lidi, kteří chtějí krapet výzvu. A pak je tady měsíční mod, to je poměrně oblíbený u různých, já nevím, karetních her a her, který mají nějaký žebříčky, tak který vám umožňují porovnávat své třeba úspěchy a výhry s ostatními hráči. Takže měsíční mod nabízí novou konfiguraci nějakých speciálních nebo vlastních pravidel a pevnou jako pevně generovanou mapu každý měsíc. Užijte si rozmanité a užijte si rozmanitost a soupeřte s ostatními na mapě měsíce. Takže každý měsíc bude stejná mapa a my můžeme hrát v podstatě proti ostatním hráčům a porovnávat si tak naše úspěchy s ostatními. To je docela šikovná věc. Člověk, který si myslí, že má na to být tím pravým Dorf romantikem, tou pravou Dorf romantičkou, tak může takhle hezky soupeřit s ostatními Dorf romantiky, no paráda, takže tady si uděláme třeba takhle tohle, to je super, tady si přidáme, jo, boom, no a vám to počítá ty políčka, takže to je další herní mod, no a pak je tady custom mod, tady takový jako vlastní, takový mod vlastního nastavení, kdy můžete experimentovat s různými vlastními pravidly a nastaveními, abyste si vytvořili ten režim, který vám nejvíce vyhovuje a který si budete nejvíce užívat a můžete sdílet taky tu mapu, kterou vytvoříte s ostatními, aby hráli na té stejné mapě s těmi stejnými políčky. Takže tady máme to nastavení, tady je ten seed, vlastně, který můžeme různě konfigurovat a máme tady pravděpodobnosti, to jsou pravděpodobnosti těch políček. Můžeme si upravit pravděpodobnost políčka domů, stromů, polí, vody a těch tratí. Můžeme si tady změnit i velikost toho počátečního balíčku políček. Můžeme tady mít i limit políček. I když ten limit znamená co? Znamená to limituje množství políček, které může být
umístěno před koncem hry. Okay, zajímavé. Tady je obtížnost těch úkolů, tady je pravděpodobnost úkolů a tady je pravděpodobnost úkolů s tou vlaječkou a hustota elementů. Hustota popisuje, kolik spolíček je okupováno různými elementy. Vyšší hustota znamená méně prázdných okrajů a více elementů na každém políčku. Jasně, protože ty úkoly taky znamenají to, že vy musíte napojovat správně ty políčka, že jo? Musíte třeba bezzbytkově napojit to políčko tak, aby nikde nic nezbývalo, aby bylo napojeno správně všechno, domy, lesy, pole a tak dále. No tak tohle je výborná záležitost. Tady můžeme dát randomize. Tyjo, můžeme si dát randomize, můžeme to začít. Máme 500! 500 políček! To je šílený, 500 políček. OK, 500 políček je moc, to jsem dal blbě, ale to nevadí. Protože to stejně asi tady nebudeme dohrávat, 500 políček bych tady byl ještě hodně dlouho. No tak to je v podstatě, to máme našeho Dorfromantika. Já teda upřímně, já nemám moc nahráno, protože hold s mým časem není úplně kdy. Tady mám naposledy z Loňska. Z Loňska nejvíc bodů, od té doby jsem to příliš často nehrál. Respektive jsem se nepřekonal, ale občas, když opravdu mám chvilku a mám chuť na něco takového, což je taková docela relativně výjimečná situace pro mě často, tak se podívám po Dorfromantikově, zapnu to a zkouším překonat svůj rekord, což je pro mě docela obtížné, protože já většinou těch nejvíc bodů toho největšího počtu bodů já dosáhnu většinou na začátku při prvním nějakým hraní a pak už je to pro mě relativně. Počkej, tady dosáhnu 14, tady mi bude zbývat 14 plus a tady je jenom tady 2. Jo, ono to není propojený tady, jaj. Tak jo, můžeme tady napojit nějaký jako les, ale tady můžeme vytvořit nový les, když tak a furt to bude napojený, okay. No takže já většinou dosáhnu toho největšího počtu bodů jako ze začátku, no pak už je to slabota, pak už to je špatný. A jo, dáme to sem třeba, tak domeček, já nemám žádný úkol, já nemám žádný quest na ty domky, no tak to je blbý, se můžeme. Je tady někde nějaký skrytý to políčko, tady vždycky v okrajích, když se někam takhle vytáhnete, to je proč většinou se snažím takhle jako s políčkama, to jde nejsnáz, se někam dostat, tak se pak odhalí vždycky nějaký takhle na kraji milník, který ho můžete dosáhnout a to je dobrý se tam spojit s tím. Hele, oni přidali i zobrazení, vidíte to, jak je tady to zobrazení, ta linka. Ta to nebejvala a to značí, že vlastně ten okraj toho políčka, protože se musíte, vám to není jenom tak jako hej, hezký napojení, vy se musíte koukat na ten okraj toho políčka, protože tam je domeček a ten nebude sousedit s domečkem. Já musím správně napojit ta políčka, to znamená, tady by to bylo v pořádku, jo? Tady by to sousedilo, ty sousedící políčka nebo ty sousedící okraje by byly stejný, ostatní s ničím nesousedí, takže to je v pohodě. No, kam já to napojím tady? Já tady nemám asi úplně kam to napojovat. Leda to fakt uděláme takhle, no, ale to mi tady docela zabije tu. Nebo vytvoříme kompletně novou takhle řeku. Asi jo, proč ne? Tak, na to je takový tady jeden z těch úkolů, kdy to musíte správně napojovat, aby to bylo, řekněme, bezezbytkový ty okraje. A ten je poměrně těžký. Ono, mě ze začátku trvalo, než jsem vůbec pochopil, co po mně ta hra vlastně chce. Takže jo, to je Dorfromantik. Taková pohodová hra, která rozhodně stojí za vyzkoušení, pokud máte rádi tyhle klidnější hry a máte Už máte dost občas těch nějakých stříleček nebo něčeho, i když lidi, co jedou střílečky, tak asi tohle nebude pro ně to pravý, do čeho se zapojit. Každopádně je to fajn k něčemu,
k nějakému odreagovávání a k tomu si něco pustit u toho. Můžete si klidně pustit nějaký seriál k tomu, koukat na televizi a jenom si tady takhle dávat hezky políčka. Já to dám takhle normálně. Yes. Ne. Takhle. Nebo takhle. Takhle to dáme. Takhle to dáme. OK. Tak další dáme sem. No, takže Dorf Romantik vychází v plném vydání, v plné verzi. Já vám tak děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Dorf Romantik a my se jako vidíme zase někdy příště. Tak čau.